Čau se zase a dneska už z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z mapy, kde mu tady teda každých 10 sekund dostaneme úplně totálně jeden nový random item. Tamhle z toho, eh, no no, ukazuju na to místo, ale to je jedno, já to ukazuju na, na obrazovce. Prostě za mnou vidíte, dám tady místo, kam padají všechny ty věci. Každých 10 sekund prostě získáme jednu novou věc. Což je celkem fajn, protože takhle tady prostě máme úplně totálně šíleně nové věci a vidíte, že u mě si to dokonce do inventáře ani nevejde. To je docela špatný. Dobře, takže já bych to měl asi udělat tak, že bychom si mohli třeba udělat nějaký menší. No, jak to říct, prostě měli bychom si nějak to tady asi jako upravit, co je tohle? trubkový Korál? OK, zajímavý. No, OK, no, nicméně, eee, tečko, bychom si teda mohli... Teď to mám taky plný, úplně totálně šíleně, proč to mám všechno plný? Uděláme si nějaký čestky, abychom teda mohli někam ty věci dávat, aby se to mohli nějak hezky uspořádat. Dneska bychom teda měli pokračovat teda dál a měli bychom si se tady jako pomalu nějak teda uspořádat, protože teda, jak jsem říkal, mám tady v tom celkem jako bordel, vůbec jako nevím, kam ty věci jako mám dávat už všechny, Každých 10 sekund tady máte furt nový a nový věci, furt do tady do mě hustěj. Je to fakt jako hodně, co tady teda už momentáčko máme. Takže třeba tohoto si můžeme, dobře, hmm, to předtot, ne, tohoto si můžeme dát momentálně teďko sem, aby se mi aspoň jedna věc teďko tady, tady uvolnila. Třeba teďko mám nějaký další zase item, jo, počkej, no má další prostě kámen, andezy, tady máme prostě, jo. K čemu? ne nějaký listí boha, jo. Je to fakt hodně, co tady to na mě prostě všechno padá. Uděláme si čestky, bude to jednodušší. No a lidi, viděl jsem, to chci říct na začátek, viděl jsem, že celkem jste měli zájem o to, abych teda natočil teda prostě další pokračování z miniserie mini série, chápeme se. Potřebuje do podělaný dřevo, do hajzlu, nemám dřevo, tak to je pěkně v hajzlu. Počkej, tady někde dřevo bylo, wait. My si dřevo musíme vy vybrat tady z tohohle. Tady máme jedno dřevo, nice. <laughs> Dobrý, Uh, takže jste měli celkem zájem, což mě celkem mile překvapilo, že chcete další díl, takže jsem se rozhodl, že bychom natočili další díl, i když po nějaké trošičku další době to bylo. Nevadí, ale... Máte tady další díl, jo, takže doufám, že jste rádi. Eh, naházíme tam teda něčko ty random věci, čuťte na to všechno co tam takhle prostě random naházíme a mohli bychom si pomalu, ale jistě teda udělat nějaký asi čestky a do toho bychom to teda mohli nějak jako plus minus asi začít dávat nějak, rozdělovat si to prostě, chápeme se. Tady teda dřevo se mi začíná teda nějak pomalu, ale jistě růst. Eh, Přemýšlím nad tím, měli jsme tady minule nějaký vůbec jakoby eh, pravidla? V tom stylu, že Um, aby jsme měli jako co přesně jako tady jako bysme měli jako nějaký cíle a podobně Myslím si, že jsme nic tady jako podobného jako by neměli, pokud se teda jako nemýlim Což je celkem škoda, že tady nemáme jako různě třeba nějaký cíle, jako no. Nicméně, máme ale jenom jeden obsidian. Třeba jako napadlo, že bychom se dneska mohli kouknout do nédru, ale problém je teda to, že máme teda jenom jeden obsidian a jakož ty itemy jsou strašně random, tak je to takový trošičku jako naprt. Co si budem? Jako když byste. Ahoj, oh, mám sedlo, sedlo paráda, že já mám, nemám já to sedlo kam na co dát. To by kdybychom dostali vajíčko, tak bychom ho mohli použít. No. Když tak někdy. Uh, no, Prostě je to docela naprt, takže jo, teď jsem si všimnul, že já celou dobu nemám ani udělanou pec. Jsem dobrý demen, že jsem si neudělal ani pec, ty kráso. No ale tak já si nakopu nějaký to, tady kobl a podobně a, a, aspoň můžeme si udělat třeba nějakou pec, můžeme si nějaký věci něj ještě třeba jako vypálit a bude to dobrý. No, takže tak lidi, pokud byste třeba chtěli další pokračování prostě z této minisérie, tak určitě nezapomeňte hodit like, napište mi ještě tak do komentářů, co byste třeba chtěli v tom dalším díle vidět, protože mi to celkem zajímalo, co by jsme tady mohli jako nějak podle vás třeba dělat ještě, co by jsme tady třeba mohli postavit a všechno možný. Bylo by to celkem fajn, kdybyste mi dali třeba nějaký takhle rady vaše, co byste třeba chtěli vidět. Takže asi tak, hele, eh, že jsme měli půl bloky, vezmeme si půl bloky, trošičku si to tady teda rozšíříme dneska. Eh, aby jsme to teda měli trošičku jako větší, aby jsme se mohli dostat třeba jako někam jako dál, chápeme se. Tak, eh, mohli bychom si teda udělat třeba i nějakou tu farmu, pokud dostaneme třeba i nějaký ty vajíčka, že jo? To by bylo celkem taky fajn, ale problém je teda to, že bychom fakt měli dostat nějaký vajíčka, jako já tady žádný vajíčka zatím nemám. Co eh, Toho hodíme sem, necháme to vypect. Ani žádný koul nemám, to je by taky naprt. Jsme dostali vážně sklo. Obsidian mám furt taky jenom jeden. Doha je. Depe na prd. Na to je lidi. chorusový květ máme, to je paráda. boha můj. Máme nějakou vlnu? Uh, že máme dva diamantový bloky, ale nemáme ani jednu vlnu, děláte si ze legraci. To je celkem jako divný. Co si budem? Dva andezity, jílovej blok, taky nic. Co třeba tady? My nemáme ani jednu vlnu? Máme maximálně kobweb, ale to je, to je mi celkem jako k ničemu, protože to není vlna. To je jako, můžu to předělat nějak, ale to není vlna boha. Tady máme jeden zlatý ingot, dobře, to by jsme měli, zlatý blok dokonce máme, ok, tady máme další zlato, takže to zlato bychom si teda taky mohli ještě předělat, dáme tam takhle jedno to uhlí, no a já si asi udělám z toho dřeva, Uh, si asi udělám nějaký teda čestky, koukám že máme včelý úl, to se celkem hodí Takže bychom, a ah, semínka, paráda, máme semínka, mohli bychom si udělat teda včelý úl, nebo včelí, jo, takový jako nějaký místo kam bychom teda mohli nechat, prostě uh, dát včely, chápeme se uh, Jenom přeměším ty půl bloky teda už nemáme, a mám dokonce iron, konečně máme iron, parádička, hoď ho tam, ať se mi hezky vypeče, jenom problém, teda dement, že bych tohoto měl asi sebrat, že jo, to by asi jako logický, logický, jakože bych to měl nějak sebrat, uh, já se seberu ještě nějaký bloky, uh, právě z toho koblu, aby jsme si tady trošičku zase rozšířili, a mohli bychom tam teda dát právě ty včelky, Uh, jenom problém je teda trošičku to, že já teda, abych se přiznal, tak, Proč mi to přišlo, to, to, to bylo z toho end, end, c endový čestky, uh, proč, uh, nebo, jak se přesně dělá ta, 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 ten včelý úl, já už jsem na to úplně totálně zapomněl, vím, že jsem z toho točil jedno videjko s tím včelým úlem, ale moc si to teda jako nepamatuju, jak on se ten včelý úl jako by by měl dělat, chápeme se, jako, že vím, že ho musíte položit, že jo, ale nějak prostě myslím, že do něco musíte dát, nebo se ty, prostě ty včelky najednou ničeho nic, prostě v u toho včelího úlu, já aťko, reálně právě nevím. To je, jako, je právě jako celkem jako podivný, a vím, že kolem těch vč toho včelího úlu by měl být hlavně uh, by tady měla být nějaká tráva, nějaký ty rostlinky, že jo? Jako, co si budem? Kytiček máme habaděj, takže to je úplně v pohodě. Jenom teda potřebu teda hlínu, takže počkej, sebereme si hlínu, jo, sebereme si hlínu, ta bude někde tady. Wow, počkej, takže hlína tady nikde není, chceš mi říct? Chcete mi říct, že tady prostě žádnou hlínu nemám? Maximálně to, co je tady? A tak ono by možná stačilo, kdyby to bylo tady, že v podstatě já bych to tady ty, ty kytičky dal jako kolem dokola. A, čestka, ta se hodí. E, že bych to dal kolem dokola, Nějak by to tady roz, rozházel, to bych si mohl dát takhle sem na to a oni by ty včelky jako k tomu asi by měli jako nějak jako do, dojít, jo, takže toho to dej sem, sluneční si sem dáme, hele schválně Tak teď fakt nevím Na féra nevím Mně, spíš přijde, že to jako toto to jako nefunguje takže teď, teďko jako fakt nevím, jako na féra, jo, jako... Nebo to má být fakt kolem toho? Já se vezmu možná asi fakt hlínu. Jednu sem prsknem. A dáme tam kytíčku, aby se neřeklo. A furt to nejde, takže to je trošičku problém. Problém, s čím jsem jako nějak jako nepočítal. Mám hlavně, že mám beacon, jo, to je fakt úžasný, jako. To je fakt super. <laughs> Lidi dejte mi minutku, já se kouknu jak to má fungovat a zkusíme nějak teda ty včely nějak rozhejbat. Ok, lidi, tak jsem tak nějak posmíval zjistil teda, že vůbec, tak jak jsem si myslel, že by to mělo jít, tak to vůbec jako takhle nejde. Takže pokud jste si e, dávali jako facepalmy nad tím, jak jsem to teď tady jako chtěl vytvořit, tak se vůbec jako nedivím. No, takže asi tak. Hele, e, jinak pro info teda naházelo se mi tady zase zpátky šílený množství teda nějakých věcí, prostě opět totálně random věcí. Hlavně, že mám tady teda to, máme tady uh, houby, to je jako to je hlavní taky, že jo, taky super. Sea lanterna, uh, no dobře, máme tady dirt, ten se jako dá využít aspoň, dobře. Uh, co ještě dá, by se tady mohlo využít zase ty houby podělané, tohleto, o, oh, enchanták, ten máme už, takže to nepotřebu. Voda se hodí, tu si tady samozřejmě můžeme teda hodit zase, nemůžu mít dvě na sobě, to je celkem škoda. Uh, name tag, tohleto, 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 tohleto. Hmm, v podstatě celkem k věci. Já jediný věci, který jako potřebuju, a máme tady bramboru, to je aspoň docela fajn, dobrá věc, já věci, který potřebuju zrovna tak jako ty, ty se tady prostě nespavnou, To je opět to prd, teda abych se přiznal. Tam si dáme lanternu, ať vlastně tady mutačko vidíme, ani jednu. Haha, počkej, ale end portal! olala, máme end portal, takže to se mi celkem zalíbil. Už máme jako by v podstatě jeden. Takže to se celkem jako hodí. A jinak pro info, vím, že jste mi psali do komentářů, že jestli chci, tak bych mohl udělat to, že bych si udělal tady prostě uh, ten, uh, jak se tomu říká, no, věc, do který může něco padat, hopr A jelikož nemám jako Iron, tak jako momentálně to jako, teda jako nějak neuděláme, jo. Nemáme vůbec žádný Iron. Mám dva Irony, ty krásoté to je fakt super, jo. Ještě už by už na... Ne, to vlastně nestačí. Teďko přemýšlím na tím, kolik vlastně potřebujeme mít toho Ironu, aby jsme to teda mohli udělat. Myslím, že my potřebujeme ty kráso na hopper, potřebujeme snad tak. Ne, vlastně stačí, když tam máte pět uh, těch Iron Ingotů. Máme momentálně teďko tři, takže jsme za polovinou. A Potom stačí, když. No, to mi fakt štěstí, jak to otevřený. Potom stačí, když budeme mít když jenom čestku, že jo? Ale uhelný bloky, to se hodí jak svěň. Uh, to můžeme rozkraftit a budeme z toho mít prostě samozřejmě uhlí, který můžeme samozřejmě dát tady do toho, a bude to krásně potom vímat. Uh, nebo vím, prostě budeme budem to moc nějak dělat. No a samozřejmě to bychom mohli napojit do česky a pořád byste to dával do čestek. A to by mohlo být celkem fajn. Jenom. No, víte co, ta česka už je úplně plná kvůli tomu, že to jsou bloky prostě po jednom, jo, to je to nejhorší, jo. Teď si vím, že já si prostě teďko tady to jsem tam jako můžu takhle něco jako naházet a to je jako maximálně všechno, jo. A uh, to, to si vezmu, tak díky. Tak, ty, když jsem nějaký věci zase sebral, můžeme si se samozřejmě zase rozházet, tady je úplně totálně všechno. Těch věcí tady je fakt strašně moc, jako a těch, těch bloků a podobně, je to úplně jako až šílený, jako to tady jako je. Uh, třeba hele, já třeba věci, které nepotřebujeme, tak prostě jednoduše budeme prostě házet ven. Protože sorry, nepotřebuju listí. K čemu mi je listí, jo? Tady mám třeba emeraldový blok, to jako pochybu, že třeba něco takového prostě využijem, jo. Listí další nepotřebu. Uh, no, to je ten blok teda taky si myslím, že asi ne, jo, nebo. To můžeme dát jednoduše i takhle. Uh, fakt nějak bych si to měl tady asi rozstřídit. Nějak bych to měl rozstřídit, máme pavučiny. K čemu? Maximálně jako na stringy, jo. Jako to taky docela jako fajn, ale... Můžeme si udělat maximálně postel z toho potom. No a to by možná šlo. To by možná šlo. Počkej, helečky, tak já to udělám takhle, jo. Jeden. A... Druhý aspoň. Mám tady ještě někde nějakou tu pavučinu, myslím, že pokud se nemýlím. Uh, jo, jedna pavučina tady je, takže šup. Máme teda tři, tři tyhle uh, vlákna. <laughs> to je zvláštní jméno. Hele, třeba tulipan, k čemu? Uh, tady máme kvarc. Uh, pochybu, že pu Dřevo, dřevo. A to je všechno. Dobře, takže tohoto můžeme zničit. Kvarcík aspoň nějaký, dobře. Uh, musíme si fakt uděláme nějaký systém. Jo, uděláme nějaký systém a já věřím tomu, že to půjde, jo, nějak se v tom tady jako vyznáme, ono spíše je to celkem takový utrpení, co si budem, než že by to bylo celkem jako sranda, jak se mi to přišlo minule. Jinak vím, že jsem tam říkal, jestli mám nějaký jídlo, tak vím, že jste tam házeli Facebook, mi, že hej, dík, máš v inventáři jídlo, jo, Domo v té česce tam bylo jídlo, kámo. To prostě dement, jo? takže pardon, jo, chápeme se, takže aspoň se můžeme najíst. Aspoň něco si vezmem. A uh, jo, to bychom měli. Jinak uh, s těma včelama to je teda tak, že ty včelata musíme teda nějak dotáhnout. Já jsem na to úplně teda jako zapomněl, takže bohužel jakož tady teda prostě se nespavnou nikde, tak prostě jako včely být nebudem. Je to úplně zbytečný, co jsem tady celou dobu chtěl dělat. <laughs> Nevadí. No, hol, co se dá dělat. Hele, ten kvarc jsou taky v podstatě jako kvarcový bloky. Hele, počkej, ale já mám iron. Pardon, já jsem si ho nevšiml. Máme tady ironový blok ten můžeme rozkraftit, takže bychom si teda udělali teda hopr. Eee, to bychom teoreticky mohli. Eee, vezmeme si tohleto. Třebu to dřevo, hej, z toho, dělej. Šup. Eee, uděláme si dělat čestku. Šup, toto vyhoď, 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 dobrý. Sakra, potřebuju ale... Doháje. Já potřebuju že jo, planky. Takhle těžko jako dostaneme plenky. Ještě takhle rozkrafti to. Čtyři. Čtyři, máme čestku. Tak, takhle, takhle, boha. A takhle. Máme hopper, paráda. Máme hopper. Toho to můžeme vyhodit. Máme to takhle, tyhle ty můžeme hodit sem. Sakra těch věcí už tady mám, to je šílený. E, no a teďko se mi to teda může házet, už mám vážit další železný blok, tak to je fakt super. Tak, máme tady hopper a já jsem teďko zvědal, jestli se to fakt bude házet do toho. Vypadá to jako asi, že jo, jo, když tady teďko vidím tohleto. Jo, hází se to do toho, tak paráda. Takže teďko bychom to teda měli nějak napojit prostě na nějakou random čestku která by tady teda předtím takhle teda mohla být a my bychom si potom z toho jenom brali věci a bude to jednodušší, než kdybych prostě aspoň, aspoň budu věc, co tam přesně jako je, víte co, jo. Takže, asi tak. Eh, tu si vezmem. Já si se mě sranu, že mi spadla dolů. Jako vážně, Tohle není možný, ty krás, mám úplně strašný neštěstí dneska v tom videjku, to je šílený, hej. sukrovou e, cuk cukrovou sugar cane, ty vyhodíme, tak, tohle to si teda rozkraftíme na jednu čestku. A to všechno, dej to sem. Tak, budeme mít další dvě čestky. Tak, euh, jedna, dva. Tohoto to teda ještě budu muset zničit. To toho mi teda vypadnou aspoň nějaký věci, takže hop. Tak, mám hopper, tak a Boom, yes, je tam. Dobrý, takže ty věci by se teda automaticky měly teda dávat do tady tohohle, do té čestky. Hele, další end portal. No, end portal, pardon. Další end portal. Ten bychom teda mohli dát samozřejmě si se tady sem. To jsme teda dávali sem. Dobrý, už máme tři. Paráda. E, kolik jich potřebuji? Dvanáct? Myslím, že dvanáct jich potřebujeme, že jo. E, sponge je mi úplně k ničemu, jo. Třeba taky další věc, kterou prostě nepotřebujeme. Cash nechci. Semínka si nechám, pampelišku ne, mrtvej keř, taky čemu, trubkový korál, boha, slunečnici, to jako fakt jako, ty věci, které fakt nepotřebujem, budu pomalu ale jistě vyhazovat. A jako nebudu to tady mít prostě, nechci, nechci tady mít věci, které fakt jako nepotřebujem že jich tady krásně máme, jako to je šílený. Ale je hlavní, že se mi prostě ty věci tady do toho začínají teda dávat. Máme tady další včelí úl, úžasný, prostě věc, kterou instantně prostě nepotřebujeme. Takže nevím, co s tím jako budeme dělat, ale hlavní, je, že se mi to tak krásně hezky uspořádá a je to hezký. Tohle se mi celkem líbí, že jste mi dali takovýhle návod, no návrh, co bych jako mohl hezky zlepšit. Ještě by to teda chtělo vytvořit jeden třeba. Eh, jeden jednu, jeden hopper, který bychom mohli dát třeba pod to a mohli bychom to udělat jako tím stylem, že bys to ještě momentálně teda šlo ještě do jedné česky, jo, třeba Třeba tady do téhle tý, jo, by to třeba mohlo jít. Takže bychom tu česku jako museli takhle otočit, aby byla takhle, takže by to podní pod ní a šlo by to přímo do týhle tý. A ty věci, které už by tam byly dvakrát, tak prostě šlo by to prostě do těch dvou, že by to bylo napojený takhle do těch čestek. Myslím si, že by to mohlo být ještě lepší takhle, no. Takže já bych třeba jedu tu... Jo, super, všechny ty věci z toho se vyhodily, proč prostě sakra si to nemůže, nemohlo dát tady jako v té tamhletý... Proč to nemohlo být tady v té tý, tý čestce všechno, boha. To je šílený. <laughs> Ten mabus nám už koukám, že vyrost celkem dost, jo, to je docela fajn. Uh, takže jedu tu, čestku bysme teda dali sem. Ona byl by otočená kvůli tomu hopru boha. Ah, bože můj, ok, no tak to asi musíme tady si jako přeházet lidi a dole se omlouvám, to mě trošičku jako nedošlo, jak je to napojení a ten hopr, tak se to nechce otočit, to je úplně na prd. Takže to všechno seberem, koukám, že máme zase diamanty, takže to je docela fajn, toto snič, díky a Polož to takhle. Tak, budou se tam teď ty věci dávat nebo nebudou? Jo, dává si to tam, krásně přes ten hopper. Tak, dobrý, máme tady jednu čestku ještě, takže já si udělám ještě jednu, ať si to tady teda hezky uh, dá jakoby dolů. Uh, no, ale potřebujeme dřevo, ty krásou. já mám docela málo dřeva. Máme takhle čtyři dřeva, co tady v tomhletom, Nemáme, máme tady uh, břízu, takže to je úplně akorát na ty dvě čestky, že jo? Takže takhle, takhle, takhle a... Je tu břízu nevidím, já jsem slepej, tady je. Dobrý, truhla a... Aha, já jsem demen, já jsem potřeboval, já jsem nepotřeboval dvě. Bože můj lidi, asi idiot. Uh, stačí, když budu mít jenom živo, samozřejmě... Iron, uděláme si ten hopper. Takhle, Uh, hopr hopper uh, a teďko bude to fungovat. Prosím, řekni mi, jo, dávaj si tam ty věci. Parádička. Funguje to, je to v pohodě a... Uh... Mm, no. Já si myslím, že takhle by to mohlo krásně fungovat. No tak jo, dobrý, ale já myslím, že tady by to asi jako stačilo, že jsme si v podstatě udělali takový automatický třídící systém. A že jako by to takhle jako dál bychom třeba mohli pokračovat nějak jako nějak příště, no. Bude to celkem zajímavý. Takže asi tak lidi, já myslím, že tak to tady dneska ukončíme. Maky tady jdou nějaký posunky, takže já se tady musím z toho bohužel smát jednou úplně na prd. Doufám, že vám bylo hodně, hodně like a my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího pokračování s tím takový menší minisérie. Tak se tím mějte. Čus.